původní písní našeho nadaného sboru společně zazpomínáme díky Tereze Abelové na osobnost, jež je velice úzce spjata s naší školou, s naším regionem. Na Štědrý večer tomu totiž bude právě 10 let, co náš svět opustil. Společně zazpomínáme na Ivana Slavíka, básníka, spisovatele, překladatele a pedagoga, jenž 8 let učil na našem gymnáziu a který se nesmazatelně vryl do naší historie. Sonátu pro 4roční doby zimní nám přijde zarecitovat Tereza Abelová s klavírním doprovodem Jana Hyniše. Na této opuštěné planetě.